Paul jde dělat, vole, ozvěnu. Hele, tady mají takový trubky, čum jak je dlouhá, natoč to. To neuvidíš tam. Tam vážně není vidět, vole. Takhle. Takhle dlouhá, ještě do dálky. A celá je spojená. Má asi 60 metrů. 60 metrů? 50, no. To má, no, určitě. Ale tady je takovýhle dekl na to. A teďka poslouchejte, co uslyšíte. Teď jsem málem hluchej. Dneska je teplo! Ty vole, To je děsný. Slyš ty basy? Bom! Pam, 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 pam. No dobrý, už na to se to nebaví.